Tak, dobrý den dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný. Pojďme se podívat na překrásnou partii Kaválek Kasparov a pojďme si díky této partii připomenout ohromnou československou šachovou legendu Lubomíra Kaválka, který bohužel zemřel v lednu 2021. Byla to ohromná šachová osobnost, která psala československé a české šachové dějiny a já jsem rád, že i díky tomuto videu si můžeme na takovou osobnost vzpomenout a podívat se na jednu krásnou partii, i když to bude partie, kde Gary Kasparov vyhraje. Na druhé straně bude to po krásném boji a ta partie je považována za jednu z nejkrásnějších partií 20. století, takže nevadí, že Gary vyhrál, ale pojďme se podívat na to, čemu říkáme opravdová šachová krása. Jsme v zavřené pozici, kdy je jasné, že v centru šachovnice se nedá hrát a když se ne nedá hrát uprostřed, tak se hraje na křídlech. Máme hrát tam, kde máme víc prostoru, kde máme víc figurek, anebo tam, kam se dívají naši pěchci, kam směřuje náš pěšcový šíp a teda černému pěšcový šíp směřuje krásně na královské křídlo a tam by ten černý měl být aktivnější, protože ten bílý má víc prostoru, víc možností na dámském křídle a tam by se měla obrátit pozornost bílého při jeho útočných akcích. Tak to říká teorie a pojďme dál, co, co říkala teorie v roce 1982, teda v době, kdy se hrála tahle partie. Bílí se tváří zatím, jako že je všechno v pořádku a že mu nehrozí žádné nebezpečí. Po tahu kůň H5 ten černý naznačuje, že nebude otáhlet s tahem F5 a zahraje ho v prvním možném okamžiku. Tento tah je samozřejmě takovým typickým tahem, když máte hrát na jedné straně šachovnice, neboli máte napadat ty pěšcové základny bílého, a jedna je na E4, druhá je na C4. Na C4 to asi nebudete napadat, to nedává smysl, tak F5 je asi logická volba. Dáma E8, příprava tahu F5 v plném proudu a kůň F4, protože tady na G2 už je první hrozba, vzít to koně se moc nechce, protože by se potom krásně rozehrál tento černopolný střelec a ten, když se rozehraje, tak to se dějí věci a soupeř nestíhá počítat hrozby a taktiku, proto sofo 3 a F. 5 No, ta G3 tady je už špatným tahem, protože při trošce odvahy by ten černý mohl vzít na H3 pěšce, a není potřeba být ani moc odvážný, stačí věřit materiál a brát každýho pěšce, který je zadarmo, protože po tahu střela na g 2 F4 si myslím, že ten bílý už má velké problémy. Tak, ale to se nestalo, stalo se tak H4, dáma E7, G3 a teďka v tomto okamžiku tady je napadnutý jezdec. Ten bílý se teďka možná může smát, protože ten kůň nemá moc políček. Když se podíváme, tak určitě ten kůň nepůjde na tyhle ty políčka. Na políčku H3 by byl úplně ztracený, no a na H5 ztrácí pěšce. Co má dělat ten Gary, jestli něco nepřehlídl? Proč tam nechal toho jezdce stát? Gary samozřejmě v té době neskutečně dobře počítal a viděl neskutečně daleko varianty a hlavně přesně. A věděl, že ten bílý toho jezdce nevezme. Zahrál jezdec na B4. Mimochodem, kdyby zahrál jezdcem na H3, tak možná ten kůň se s tam nějak dostane, ale nevypadá zrovna aktivně a nevypadá zrovna zdravě. I když možná i tohle to jde hrát. To byla varianta, ale Gary zahrál kůň B4. Takže proč ten kůň na tom F4 nejde vzít? To je otázka, která vlastně nám dá odpověď, jestli Gary blafuje, anebo už teďka stojí výborně. Takže kdyby Bílý zarošoval. Tak je tady ta G5 a ta lavina se valí a Bílého nezachrání ani lavinový pes. Takže asi, kdyby ho vzal, tak by se vzalo na E4. E, Zetí na E5, šach na D3. A když útočíte, tak nepočítáte materiál, ale jenom počítáte hrozby a taktiku. Vyš F3 je možnost, střelec na G4 a je zde na E5 a tahle pozice je pro bílého na pokraji porážky. To je důvod, jedna z variant, proč ten kůň na tom F4 nešel vzít. Já sám nerozumím, jak tohleto všecko Gary mohl vidět, spočítat, odhadnout a ještě zahrát, ale možná právě proto on je Gary a já ne. Takže po tahu G3 zahrál neskutečně jezdec na B4 a nechává tam toho koně stát. Bílý zahrál dáma na B3 a to dává smysl, protože napadá jezdce a vlastně ve stejný okamžik jsou napadnutí dva jezdci. Jenomže je tady šach a je tady tah fo4. Ještě šlo třeba zahrát tah a5, ale Gary zahrál tah fo4. Vlastně o co jde? Když ten bílý dostane šanci zahrát tah a3, tak tam asi bude zase ztráta figurky. To znamená, i když ti jezdci vypadají mohutně, jsou tak napůl zranitelní a ten bílý musí musí věřit, že tohle přežije. Ten černý půjde do toho nekompromisně a vlastně už hraje o všechno. Teda nehraje o všechno, on to má asi všecko spočítané a ví moc dobře, co dělá. Po tahu F4 zahrál bílý střez na D2. Teďka ten Gary možná mohl vzít jezdcem na F2, ale to už vypadá jako tah z jiného vesmíru a proč by někdo takový tah vůbec vůbec chtěl hrát, protože je to nebezpečný a když to nevinde, tak je i taková partie zbytečná. Dobře, ale ono to tady vychází, dejme tomu, že šach na D3, vzetí na G3 a věž F4. Když to dáte na počítač, tak vám tady vyhrkne varianty, že ten bílý už se neubrání, ale to není právě to, co tady potřebujeme, protože my se chceme podívat na pozici potahu střelec na D2, přišlo vzetí na G3. I to není špatný tah, protože stále ten černý musí, musí vidět tah A3 a potom tahu A3 musí být připravený na to, jak to bude dál hrát. Takže zatím se snaží vytvářet hrozby, a dělat soupeři problémy. A to je vlastně ta nejlepší, nejlepší rada, jak hrát naše šachy. Vytvářet soupeři problémy a pořád něco hrozit. Soupeř pod tlakem často udělá chybičku a každý umí útočit, ale ne každý se umí bránit. Takže vzetí na G3 a Gary prostě do toho vrazí další figuru. Neskutečný, on teďka Obětuje věž bere F3 a věří, že to stačí. Ano, ono to stačí, protože tady je střela znak G4 a věž 8 Takže je tady hrozba dáma na F7 a možná právě proto ten bílý stále nemá čas zahrát tah A3. Od začátku této partie ten Gary se vrhnul. Na toho bílého neskutečným způsobem, s obrovskou energií, a v té době muselo být opravdu něco něco tak těžkého hrát partii s Garin Kasparovem, protože to byl tank, který ho šlo opravdu obtížně zastavit. No, teďka přišlo jezdit na D1, to už asi prohrávající táh, ale jako ruku na srdce, tady najít ten nejlepší táh je opravdu strašně těžké nejlepší tady prý bylo střelec na E3, ale tam potom bude dlouhá varianta, která nás vůbec nezajímá. Pojďme se podívat teda na to, jak to tady ten Gary vyhrál. Dáma na F7, střelec na E3 a vzetí na F3. Stále není čas zahrát tah A3. Král D2, dáma na d7 a teďka zahrát a3, tak by si ten bílý musel docela dobře podívat se na materiál, protože tady je věžka a 5 a já si myslím, že tohle je na pokraji výhry pro toho černého. Takže ne všechno musíme dohrát do matu, někdy stačí to dohrát do třeba lepší koncovky. Potahu věž G1 to dává smysl, protože ta věžka na A1 byla napadená. Přišlo dám H3, A3 a vzeti na E4. Prostě ten jezdec je jako kdyby nedotknutelný. Teďka tam právě je v ohrožení věžka na F1, takže vzala na F8. No a teďka ten bílý si mohl říct, wow, vzal jsem ti konečně toho jezdce na B4, ale už je pozdě, protože tady se ten bílý může vzdát. Šach hrát, dobře hrát, takže šach na H2 a je zde snad C1, docela nepříjemný tah, kdyby ten samozřejmě bílý vzal toho jezce, tak je tam věžka na G1. No a jde vlastně o to, že tady jsou dvě překrásné políčka na C2 a D3. Takže buď ten mat bude dáma C2, nebo bude mat e, dáma na D3. E, po tahu dáma A4 se vlastně ten bílý vzdál. Dá se zahrát B5? No, jak říkám, kdyby ta dáma šla dáma A3, je tam mat, dáma A7 je tam mat, a kdyby ta dáma vzala na B5, no, tak je tam taky mat, že? A kdyby nevzala na B5, a šla třeba C B5, tak je tady dáma E2 a jsou tam ty dva maty. Wow, překrásná partie Garyho Kasparova a pěkná vzpomínka na pana Lubomíra Kaválka. Já si myslím, že tohleto video bylo fajn. Doufám, že vás mohlo inspirovat, hrát překrásné šachy, útočit jako Gary a věřit, že útok je tím nejlepším způsobem, jak vyhrát naše šachové partie. Tak tohle to bylo všechno dneska, děkuji každému za každý like, odběr, komentář a věřím, doufám a přeji si, že se vám tahle partie líbila a třeba vás bude nějak motivovat inspirovat, anebo si třeba jdete zahrát právě teď šachy. Šachy jsou skvělou hrou a máme rádi, máme rádi s vámi. Mějte se překrásně, jak jsem říkal někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.